Starostovic Evička. Proslouchanou Evičku, vykratá ta kasičku, to se někdo po mně je, když má dátu zloděje. Proslouchanou Evičku, vykratá ta kasičku, tatínek, nic neudělal. No tohle, není to? Starosta. Pane starosta, co tady děláte? Mám hlad. Všichni vás hledají. Vaše žena má o vás strach. Jaká žena? Je nějaký popletený. Jeďte sem, ke mně, chlapče. Magické síly procitají. Klíží se vám oči. Jste lehký jako motýlek. Volný jako pták. Usínáte. Spíte. Jak se jmenujete, mochu? Pepík. Říkáš, že hypnotizoval. Aby se dozvěděl kód z trezoru. Raději to prověříme. To je on. Pane kouzelníku, jste tu? Stůj. Hele, boule. Ruce vzhůru. Klíží se vám oči, chce se vám spát. Propadáte se do hlubin nevědomí. Magické síly procit. Co se to tu děje? Velký vír vás strhává. Jau! Vstejte se! Váš rozum odplouvá. Zavřete oči, nebo vás ten lupič taky zhypnotizuje. Jestli mě budete pronásledovat, bude zlé. Na mě si nepřijdete. To se uvidí. Tak hošik dostal chuť na jablíčka. Když ono vypadalo tak lákavě. Jestli chcete ovoce, musíte si to odpracovat, zlatouškové. No, víte, my spěcháme domů. Naschledanou. Tak snadno to nepůjde. Pojď, Ančo, přelezeme přes zeď. Ty chorlov henkadem. Ponem, chytni se. En gurdok váno, rufeno. Pomoc! Stahuje mě to dolů! Podej mi ruku! A teď hybaj, hybaj do chaloupky! Čerte! Proč mě voláte? Lítám sem, tam jako bláze! Tíž potvoro jedna! Jau, jau, pust, to bolí, ale já jsem přece čert, já tohle dělat musím, pust mě. Chceš přece, abych vás dovedl k bráně pekelné? Už tam skoro jsme, opravdu. Koukej, vůbec to nejde dolů. A mám vás. Ančo. Pepíku. Tohle je vás.